Takže zdravím, já vás vítám u mého videa. V tomhle videu vám řeknu, jak si naturálně navýšit hladinu testosteronu. Takže první věc je taková, že musíte být hlavně v klidu. Musíte se vyhnout jakýmukoliv stresu a být jakoby, nebrat všechno vážně, jo, abyste toho docílili, jakoby, abyste nebyli ve stresu. Protože jakmile jste ve stresu, jakoby, tak i to tělo je ve stresu, že jo. Tak se to na tom nějak podepíše. Takže jako druhá věc je jídlo. Takže měl byste mít dostatek bílkovin, dostatek sacharidů, prostě tadyhle z toho normálně, tuky. A měl byste mít v jídelníčku zařazený jídla, jako jsou vajíčka, hovězí a ořechy. No, takže dodržovat jídelníček, jíst zdravě a zařadit tam tyhle ty věci. Pak jako třetí věc je dostatečný spánek a prostě dostatečný odpočinek. Takže měl byste spát dlouho, třeba těch 8 hodin aspoň. A mít jakoby dostatečnou pauzu od cvičení, jo. Ne třeba cvičit 7 dní v týdnu a třeba 6 jenom aspoň tady jeden den volnej, když už jo. Takže jako čtvrtý je mít silový trénink. Jo, to znamená prostě mít tam nějaký velký váhy, jo, hlavně ty základní cviky, jako jsou dřepy, mrtvola a bench press, jo. Něco, co prostě vám jakože zapojí skoro celé tělo, jo. Jo, soustředí se to samozřejmě na ten sval, který tím chcete cvičit, jo. Ale jako zapojuje se u toho hlavně to celé tělo, prostě celý se hejbete. Takže to by bylo všechno pro tohle video a uvidíme se příště.